V úvodním slově se Jan Páleníček divákům omlouval za obsah jeho slov před úvodem série skladeb jednotlivých skladatelů. Ale o přestávce jsme mezi diváky zvěděli, a skutečně tomu tak je, že jsme se o velikánovi české a moravské hudby Bohuslavu Martinu a posléze i o Bedřichu Smetanovi dověděli mnohé, co už se ani nikde nepíše či nepublikuje. Ale některé osobní postřehy jak mistra Jana Páleníčka, tak hlavně jeho otce, jsou nejzajímavější pro svou autenticitu. Zajistě nám dáte za pravdu, že informace to byly u obou českých hudebních velikánů z výkladu Jana Páleníčka věcné, v případě Bohuslava Martinu dokonce z první ruky. I to je přínosem Kuřimského spolku přátel hudby a také lze v tomto najít odpověď na nevyslovenou otázku, proč sem na koncerty chodíme s kamerou tvořit kulturní reportáže.